Znáte to. Muž chodí do práce. Mami, kolik už je? A žena uklízí. Sakra, máš na starosti jedinou věc. Honím se jako šílená, dělám věci, které nikdo nevidí a všem jsou fuk. Jenže když si vymění své role... Mám to v úmyslu nastavit rovné podmínky pro obě pohlaví. Najednou zjistí, že ten druhý to vůbec nemá snaží. Podrazák. Domácnost na ruby. Ve středu ve 20:15 na Joy Cinema.